tom, že festival Brno, město uprostřed Evropy, festival zábavy pod hrady ve Veří a Špilberk láká do centra Moravy, tedy do Brna, spoustu zahraničních turistů, o tom se vůbec nemusíme bavit, to je pravda. No ale já jsem hrozně rád, že i v rámci Rádia Kizhády, Rádia uprostřed Brna, nás navštívil ne někdo úplně cizí, to vůbec ne, ale zahraničí to je. Bratia Slováci jsou tu, tak jdeme za nimi. Rádio Kizhády, Rádio uprostřed Brna. Přátelé, můžeme tady v našem externím vysílacím studiu Rádia Kizhády na náměstí Svobody v klidu a v pohodě přivítat také Jakuba. Kubik, čau. Ahoj. Nazdar. Kubi, odkiaľ? Odkiaľ ty si? Povedz. No, já jsem z Bratislavy. Z Bratislavy. Přijel, prosím tě, přímo na ten mikrák, ale klidně si vem do ruky. Co chceš? Víš co? Když jsi Slovan a přijel si tady za náma do Brna, dej si klidně nový na stůl. A tam tak, pojď na stůl. Uděláme si to tady hezky, čátě, pokecám. Klavírista Ivo Kahánek a Symfonický orchestr Českého rozhlasu dohráli koncert pro klavír a orchestr číslo 4 Bohuslava Martinu. Provedení řídil Vladimír Válek. Dnešní koncert zakončí symfonie číslo 7 E-dur Antona Brucknera. V čele rozhlasových symfoniků stojí tentokrát Ondřej Kukala. Soubor opatření, která vznikla v rámci už zmíněného projektu,
který za Českou republiku zastřešuje Asociace vzdělávání dospělých České republiky a za finskou stranu Institut pracovního zdraví z Helsinek. Věra Masopustová, Radiožurnál.